Servus lidi, mé jméno Destro a vítám vás u dalšího dílu z Factoria ze série Trains. A v dnešním díle se podíváme na výrobu olova, ale na pokročilou výrobu olova, protože v minulém díle jsme zjistili, že na výrobu toho urania, tady yellow cakeu, potřebuju sulfur, takže potřebuju síru. No a díky výrobě tady procesu, jo, toho tak z lead oxid, tak by měla být z toho, kde to je, tady, tak produkt z toho je tady ta potvorovina, kde to je, taky z toho, jo, ten sulfur dioxid, pokud se nepletu, a to, co potřebuji, tak to je ono. Takže tím pádem potřebuji galenu or, no to je spíš ono, to je olovo, že or a oxygen. Oxygen ten bude, to bude prostě jenom tady výroba toho, akorát budu likvidovat. Elektrolyzeru budu likvidovat. Výrobu těch, toho hydrogen, toho vodíku, asi na palivo, jako vždycky. Třebu plast a potřebuju vyrobit co potřebuji? Sklo. Takže plast je tady nějaký, na fasu tady 130, to by mohlo jít. A plus teda to sklo, a sklo je tady dole. OK. Takže na fasu sklo, 1000. Či 5 kg, bohatě stačí. A já se odvezu do olova, do města olova, což jsou kryny. A ještě jednu věc. Minulém to jsem zjistil, že potřebuji vlastně na výrobu teda tu kyselinu. Jenomže na výrobu olova, potřebuji výrobu olova, jo, co vyrábí olovo. Jenomže olovo se vyrábí, nebo se těží z toho, z galeny or, což obsahuje i nikl. Jo, takže špatný kredy. Jo. No jo, jenom to mám takový problém, lidi. Ono přestalo se vyrábět olovo, protože nikl se nespotřebovává tolik. Takže musím zařídit to, aby se spotřebával nikl. A jelikož tady výroba olova, jo, chce nikl. Jo, hele, přivláček. Co přivez? Orečka. No, přivez. Měl snahu. Ale nepřivez, jo. Tady to se nespotřebává, proč? Protože je tady uhlí. OK. Dobrá. Uhlí fakt nepotřebuji. Tím pádem. Mám orečka, ale potřebuji sem dovážet ten nikl. Zinek, ne, jenom nikl. Takže. Začneme. Výrobu toho lead oxid, jo. Takže potřebuji vyrábět dvě věci. Tu vodu. A tady to můžu rozebrat. Takže tady se bude vyrábět trošičku jinak. Jo. Pak jenom lehce jinak. Tak. Ještě rozebírám. Se blížím. Já už se dostávám do konce. Mě furt napadají někde, to mě nezajímá. Tak, rozebráno. Takže se vlastně stane to, že budu mít závislý města na sobě. Jo? Závislý bude v tom smyslu, že na olově, nebo na těžbu, bude vlastně nikl se musí spotřebovat, aby se mohlo těžit dole, aby se těžilo i olovo, který se tady bude vlastně dodávat sem. A jelikož tady jezdí prázdné mašiny, tak je problém, lidi. Fakt, že je problém. Jo, ale raketa se vyzkoumala. Třeba. Je to jedno.
Dávám sloup. To nechci, sloup nepotřebuju. Tady mám tohle, nafasu landfill trochu. A další věc. Potřebuju pumpu. Byla tam pumpa. No tak, dělej. Pumpa je tady. Kde? Kde byla pumpa? Viděl jsem, jo, mám. Tak, na výrobu potřebuju elektrolyzér. Ten samozřejmě vyrobený nemám, že jo? Já můžu udělat 50, to je pozitivní. Já si to udělám ještě takhle. Dohromady 10, to se nestratí a vyrobím. Kde to je tady? Tady. 2 a 1 se vyrábí. Dobrá, takže teď si mi vyrobí první elektrolyzér. Jo, na výrobu, řeknám takhle, na výrobu uranu, jo, nebo elektrárny prostě uranový, já už mám, jo, já můžu postavit ty chladící věže, já vlastně můžu kompletně, že to tady mám, už postavit. To už jsem mohl jak dávno. Jo, ale je mi to prplatný, když tomu nemám potřebné věci. Což je právě... Jo, to nechám tak. Já to dám vlastně jenom tady z té strany. To bude asi úplně nejlepší. Nechám to takhle. Tak. Propojím. Tady a tady. Tady. Tak. Nějakou tu elektriku. Electrician. Sloup je kde? Tady. Co ty, proč nejdeš? Jo, 11 000 a 2800. Kam ty jezdíš, machirku? Johnny. Kde je Juni? Je to tady? Jo, takže to vozí, to, tady to se vozí do toho, do hlavního města. Jo, Se vozí do hlavního města, což není dobrý, protože nebudu mít materiál. Dobrý, musím přidat. Takže mám tady dva produkty zase jako předtím. A hlavní je tenhle, ten červený. Hlavní je tady, co to je, kyslík? Já nevím, asi jo. Jo, kyslík. Hlavně kyslík. Kyslík teda mám. Ten se mi tady odvádí, ten bude do nádrží třeba sem. Vyrobím tady nádrž, tady. Co ještě budu vyrábět tady. A výrobu tuhýho paliva se dělá v chemičkách. Chemičku mám. Jo, přesně sem. Na ferovku jí dám sem. Vůbec se nebudu nějak zrušovat. Tím pádem je takhle napojím. Zapojím. Dám do proudu. A už se to vyrábí. Nice. Tak tím pádem tady dám takhle pás, který se navede tady dolů. Takhle, jezdíte plný nebo prázdný? Ty třeba máš ještě haldu. Ale to neznamená, že budeš mít furt. Já si počkám, že jde ten vlak chce ve spod. Ty by měli taky být plný, protože vozí uhlí. Takže to dotáhnout jenom sem. OK, já tím to nechám, ono to bude proudit to. Takže tuhý palivo taky musí mít pak odběr. Nejhorším pak tady dám nějakou tu pumpu na, nebo pumpu, na likvidaci. Aby se to likvidovalo. Tím pádem, vyrábím... Co vyrábím? Lít ještě nevyrábím. Ale už mám oxygen a galenu, jo, k tomu potřebu jasný. Jasný, jasný, jasný. A karbon. A nikl pláty. Dobrá. Třebuji karbon a nikl. Takže budu muset tady zvětšit zastávku. O kolik? Takhle. 1, 2, 3, 4, 5, to je moc. Pojednu níž. Tak, přidám další zastávku, bohužel, a sem se bude vozit karbon. Karbon a... Jak bych to řekl. A ten nikl. Sem nezjistím teda asi bude jezdit vlak i s zinkem, ale to je jedno. Tak, tady tohle spojím. Sem dám jednu zastávku, teda zastávku. Semafor, tady další. Ten dám sem a zastávku. Tak, karbon. Potřebuji karbon. Mám vlak číslo 2. OK, pošlu tam vlak číslo 2. Tak, zajď mi pro karbon a karbon je...
Ještě dál. Friedrich. OK. Tak. Karbonu stačí, když přivezeš. Pětku. Pebo, ať tě stačí. A tady je co? Smelborn. Tady jsou kredy. Takže. Kredy. Karbon. A nikl. Tak a to. Takže kredy. Kredy, kredy, kredy. Karbon a nikl. Přidám play. Tak, ten odjíždí, má v sobě to nějaký to palivo. A teď teda... Tady potřebuji takhle dát pás. Jo, určitě tady potřebuji dát pás. A tady mi to jde všechno... Jo, pak směrem nahoru. Že takhle. Tady vlastně bude to olovo. Tady teda musím dát palivo. Se bude určitě plnit, to je jasný, bez pochyby. Mně nenapadlo ani nic jiného, než potřebu palivo, potřebu. Jo, a tady budu mít pásy. Tam pryč. Sem, sem. A tuhý palivo, nádra. Přestal se to vyrábět, protože tady mi chybí ta nádrž. Já ji teda dám. S dovolením ji dám sem. Na férovku, tady. Tak mezi tím se to bude ukládat. Palivo se bude vyrábět a olovo. Já pak tam musím zajet, trochu to tam poškádlit. Co furt chcete, nechte mě bejt. No, to je normální. Jo, tady mám teda zásobu nějakou uhlí. Když jsem tam ještě náhodou, kdyby něco. A další věc. Po co začít vyrábět? Tady to lead oxid. To se vyrábí v chemičkách. OK. Tak já sem dám... 2 a 2. Tady. Mezera, jo. A tam jsem vyrábět... Ne, jo, tady. Lead oxid. Produkovat se bude ten. A ten se bude odvádět... Ne, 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 tady to dám blíž. Dám to blíž. Takhle. A jak vyrábí se rychle? 2 ty, jo. 1 prášek, OK. Takže 1 ku 1. Tak já dám ještě sem teda, to samý. Ale teda ve slabším. Že tolik toho zase už nemám. Samozřejmě, mohl by vyrobit. Já říkám, že ne. Tak. Tak. A dolů. Což je tady a zapojíme to. Tady, tady, tady a tady. OK, mám. Plus teda potřebuju to olovo. Jenomže, jak jste si všimli, olovo tak trochu není. A protože se nevyrábí, netěží se. To je nevýhoda produktů, které jsou, jak bych to řekl, jakoby dvojitý. A který mají prostě dvojitou výrobu, což je problém. Tak. A tady teda takhle. Nahoru. Sem. Ne, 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 ne. To dám o jedno níž. Zatáčka. Spojit. A takhle. Jo, to je sice hezký, ale tady musím nahoru. Tak. Sem. Takhle to musím udělat, když budu nějaký kraviny. Dobrý, takže tady se bude vyrábět lead oxid. A když tak, zatím ho nechám takhle, pak to asi otočím na druhou stranu tady to. A přibydou tady ty, anebo se jenom upgradujou. To ještě uvidím, ale asi budou potřeba ještě další 4 možná dobře. No. Tím pádem, vyrábí se mi, tady to se bude vyrábět a já to vlastně nepotřebuju, když to řeknu takhle. Jakoby mít tady nahoře, nebo to tady. Protože to je zrovna surovina, kterou já nepotřebuju. Jo? Já si říkáte, že jsem říkal, že potřebuji na výrobu ty kyseliny. Ano, potřebuju. Ale
potřebuji až později. Teď potřebuji zprovoznit tady to. A tady mám zapojení. Tady mám taky zapojení. Jo. Takže tady bych to mohl dát a tady to nedám. Proč? Protože mi tady překáží pásy. Tak. Já dám takhle pás. Dobrá, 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 takhle. A tady mám problém. Tady mám fakt problém. Takhle teda hold no. A takhle. Jo. A tady to mi furt nohou. To není minuta, aby mi to neblikalo, že mi nenapadají. Tak. To dává vlastně o dva, pokud si pamatuju dobře. Tohle úplně to samý. A tady mám teda hlavní přívod. A tady se mi konečně bude vyrábět. Jo, promiň, já tě zapojím. Tak. Teď se mi bude vyrábět ten požadovaný lead oxid. Jo? A z toho se právě vyrábí tady. A k tomu je potřeba karbon a nikl. A pec s kohout s tím striktýřem. Je tady ta chemická, anebo tady ta, tu nemám ale. Vyrám vyrábět tady tu. Vyrobím si jich 20. 10 a 10, no ono jich ty asi moc nebude, protože to nebude stíhat. A tady udělám truhličky, tady, tak, a jednoduše, tady dám ruce, tady nacvakám, že chci karbon, karbon je tady, jo, a karbonu tu nechám asi po balíku, to bude bohatě stačit. Bych řekl teda já. Surovina se bude dávat dolů. A otáčet to budu. Sakra, a otáčet se to bude C. Nezajímá mě to. Tak, pojde nahoru. Tak tady to dám nahoru. Tak, sem. Vylezu ven. A teď ještě teda potřebuji dostat sem. Ten. Aluminium, ne, fluorid, uran, karbon, zinek, or, ne, bauxit. Zinek pláty. To je ten vlak, to je přesně on. A tenhle nikl pláty potřebuju. Potřebuju nikl, ale nepotřebuju zinek už. Takže kredy potřebuju najít a kredy, karbon a nikl. Dám a může odjet. OK. Pojede kousek, že jo, protože to je fakt... Jenom fakt kousíček. A nikl je tady. Tak, tím pádem. Tady dám dva balíky. Ne. Sem dám tři balíky. Nechápu, proč mi zase nebere tu zadní stranu. Nebeme prostě. Jo, karbon přijel. Tím pádem. Sem musím dát semafor. Jo, tam nemůžu. Tam zádu u toho uranu tam chyběl, tam byl špatně semafor, nebo špatně, tam chyběl semafor. A tak s tím se dalo i počítat. Jo, to je jasný. A je to tam takhle. Dává se to nahoru, takže tak. Tam jsem nějaký prout. Hele, karbon už je tady. To je tady taky. Tím pádem, tady můžu dát sem. Ne, nemůžu, musím to mít takhle. Musím to mít takhle blbě, bohužel, aby se mi dělal kolem dokola. Já si teda asi nafasu nějaký nikl k sobě, ať mám, se nestratí, i když nevím, co s ním jako budu dělat. A to je fuk. Tak, karbon, tady, tady, a vědu ejš, a zatočím tady doprava. Samý i tady s tím. Tak, vidíte, já mám to. Tím pádem, já teď trochu zasypu. A fakt jenom lehce. Žádný velký přehnaný zasypávání. Jo, věděl v tom, že tady můžu prostě expandovat dál.
a jsem chráněný furt vodou. No, já se musím dát. A dám tady, vždycky to dám asi ob, tady je to jedno, že jo. Dám 5. Doufám, že jsem vyrobil ty správný. Ale měl bych. Jú, tady výroby. Ah! Advanced Lead Processing with Silver Ore. Takže už se mi vyrábí i stříbro, koukám, z toho bude. Což je pěkný, ale nepotřebuju ho. Vůbec ho nepotřebuju. Ale co se dá dělat? Tak. Dobrá, takže jsem ještě přidám další. Takhle. Přesně. Přesně takhle. Zapojíme, zapojíme. Tam jsem takhle. Sloupy. Tak. Dělejte k jávě a dejte se tam. A zapojím do systému. Což bude... Tady. Tak. Tím pádem, to se nabere. Jak dlouho vyrábí? 25 sekund. No. To se vyrábí trochu dlouho, ale to je jedno. Jo, tady to posunu, tu můžeš zajet až sem. Tak. Jo, aby nebyli tady v provozu, aby to mohlo jezdit. Hele, přesně přijel ten vlak, co potřebuji. Tak, tady se plní tvůj palivo, to je v pohodě, máš taky nějaký, máš. A ty tam máš dřevo nahoře, tak to je v čajku. A mně chybí teda už jenom ten oxid. Což je problém, že jo. Tady dole jsem ještě tu měď nepostavil, to ještě tak postavím s váma. Uvidíme. Jo, a já tady vyzkoumám pumpu. Ježiši. Baterky 2, jo. Dobrá, udělej baterky 2. Jsou ty unit. A tady právě je problém. Tady právě se nedělá. Hele. To se divím. Jo, protože byla spotřeba. Jasný. Ale já to vyřeším. Já jsem frajer. Já jsem tam takhle... Ty, jak se mu říká. Větší bedínky, ocelový, tím pádem vidíte tady vlevo. Už se rozjíždí i výroba. Tady jsou dokonce, jo, tady jsou klasický. Jo, takže se může těžit a dokonce už mám i olovo. A vlastně olovo potřebuju na výrobu té kyseliny. Kyselinu vyprodukovávám v niklu, a tam je málo, tam je potřeba pro zinek. A vlastně tu kyselinu potřebuji na výrobu energie, ještě řeknu takhle, protože vlastně z toho se bude vyrábět ty tyče. Ale nepotřebují tolik zatím, takže to půjde. Hele, už se to laduje. Už to přijíždí a vlastně, já to tak koukám, tak jsem to tady trochu pohnojil. Tak. A teď by se měl zapnout výroba toho oxigu. Oxygen. Vyrobím teda ještě jednu, změním to tady. Tady je ta lepší. Ať to má jiný crafting. Jo, a tady už se to vyrábí. Nice. Dobrý. Takže úspěch jsem splnil. To, co jsem potřeboval, to se mi vyrábí právě, že? Ale už nevidím tomu, jestli to bude stíhat dávat až do tohohle bloku. Plus další věc. Vyrábí to lead a vyrábí to stříbro. Dvě odlišné věci. Jo. Ale tak co, s tím si já poperu. Kde to je? Tady se dává, jo, tady je ten, co se dává do vlaku. OK, takže já ho trochu předělám. Zjistím si, kde to, tady hele, tady je teda ten bod. Pre mezi, tudy, takže tady. Řekněme, že tady. Takhle. A tady teda dolů. Tak. Sem. Podzemní pás. No. Mám to. Hej. Vidíte.
Tím pádem se musím dát chytrý ručičky. Tady, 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 tady a tady. Proč chytrý? No, protože blbý by to dělat nemohli. Ale ne, protože potřebuji jim dávat olovo, že jo. Tady. Jo, co jim dává olovo a to je problém, který za mě nevyřeší. Obyčejná ručička, ale musí tahle inteligentní. Plus potřebuji vyrobit dlouhoruký, což by měly být tyhle. Yes, to jsou přesně oni. Potřebuji, mám jednu a mám tady 6-12, takže takhle. A tady mi to nevíde. Tady mi to přesně nevíde. Což je přesně špatný. Ajajajajaj, dobrá. Budeš to teda přímo sázet do toho? Nebudeš, já tě jasně jo, budeš. Když to rozeberu a udělám tě zatáčku. Takhle. Tak. He, já to ještě přijdu, počkej, no vidíte. Mám to. Tím pádem, to je v pohodě tady. Tady teda nazvakám ty dlouhoruký. Takhle na jedné straně jsou dlouhý, na druhé jsou krátký, ale fungovat budou. A vy mi takhle vlastně na záda furt mě napadáte, to je taky nic jiného neumíte. Tak takhle to spojím. Tím pádem pojede to horem, přijde to, jo, takže by to jelo na stejnou úroveň. To nepotřebuju. Takhle. A to stříbro, co tady vyprodukuju, mi je zatím prdplatný. Takhle vám to asi řeknu. Jo? Zatím jo. Tím ho nepotřebuju, fakt že ne. Takže zatím se tady bude ukládat. Bohužel. A ještě si bude potom i vyrábět přímo stříbrná ruda. Nebo stříbro. Nevidím ho. Stříbro má texturu tady. Jo, klasika. Takže je fakt jenom stříbro. Tak to pak když tak rozšířím a bude se vyrábět takhle tady. A to tím cajku. Takže olovo, výroba přišla. A už zase odešla. Jo. Takže tady teda musím dát výrobu, tady musím dát stříbro. Tady, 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 tady a tady. Sem, sem. Takhle. A je to. No, kolik máme času, to je krása, zase bude půl hodiny prdeli. Tady se vyrábí. Proč se nevyrábí? Jasně, protože je plná ta trubka. Mám plnou vodovodní trubku. Zkrátím to s dovolením, jo, děkuju. A na výrobu toho potřebuju co? Na výrobu té kyseliny. Vodu a tady ten dioxid. Dobrá. A vyrábí se to určitě v chemici, že jo? No jasný, čem jiným. Takže, takhle. Určitě. Tak a jednoduše. Tady je teda voda. To já připojím až někam za humna. Za humna někam sem. Zapojím. Dám do proudu. Jo, voda hotová. Tím pádem kyselinu odvedu někam stranou. Řekněme tady na druhou stranu kolejí. Protože tady je to jakoby mrtvý, že řeknu takhle. Jo, tady není prostě žádnej. Tak. A nemám trubky, jo. To ne teda. To se jako neplatí. Tady to udělám takhle, takhle, takhle. A tady to půjde. Sem. Sem. Pičárna, ale bude to fungovat. Tak. Tím pádem. Sem se bude plnit ta... jak se to říká? No ta sloučenina, když to řeknu takhle. To nevím, jak se jmenuje. Jo, sulfur dioxid. A vlastně to se bude produkovat pryč. Jelikož potřebuji další nádrž. A tady teda posunu hranice. Jo. Ty zdi. A postavím tady odbočku, zastávku a tady se bude tankovat ten
ta kyselina. Ale nejsem si jistý, jestli budu tankovat do... Funguješ? Nefunguješ. Nefunguješ. Nejsi si napojená. OK. Co teď? Yes. Jo, budu jí tankovat do... Jak bych to řekl? Buď do cisterny, anebo do barelu. To si ještě musím rozmyslet. A jak vidíte, funguje to. Ale funguje nádherně. Problém je v tom, že... Výroba není dostatečná. Vyrábí to fakt pomalu. Jo. Jo, tady se nějaký blbec utnul. Dobrá, dobrá, dobrá. Posunu. To je to nejmenší. S tím se ještě furt dá něco udělat. To je nějaký blbec kazil, to je detail. Jo. A teď mi vyrábí teda 4 ty chemičky na úrovni 2. A kolik by stala trojka? Titánium. Dobrá, chápu. Titánium fakt nepotřebuju. Mám tu moduly? To je jednoduchý. Jo, to by bylo jednoduchý na výrobu. Ale potřebuji vyzkoumat moduly. OK, cena výzkum modulů. Modul. Jo, tak ten dron nepotřebuju. Tak to je výzkum, aha, Potřeba bych, co bych potřeboval, tady ten modul bych potřeboval. Výzkum tyhle 4 věci. Výroba. No. Žádná sláva, ale jde to. Tady jsou PC, nechci. Pušku taky nepotřebuju, akumulátory. A jak můžu. Dobrý, takže tím pádem já potřebuju výrobu tady zvětšit. Zesílit. Abych měl na ostatní ty. A teď vlastně funguje kolik? Funguje 6 pecí, no. Plus minus 6. Ale to jde. Tak jo lidi. Já doufám, že se vám tenhle díl líbil. A ten předchozí vlastně byl Uran. Natáčím to teda. Jakoby dá se říct. Narychlo. Jakoby za sebou. Takže když budete nějaký ten. Tak nebojte. Vím o tom. Tím pádem. Budu si číst komentáře, ale ve videu to už tak uvidíte až později. To je právě se stříbrem. To je fakt málo. Stříbra se to nevyrábí, ale mohl bychom možná pak dát slejva. Takže to se možná podíváme na v dalším díle na výrobu ještě tady stříbra. Ať se tady teda vzdělává všechno, co se sem vozí. A olovo je konečně v pořádku a ubírá. Ubírá se tím správným směrem. Tak jo, hele, to by šlo sem. A mohl bych ho tankovat tady. Dobrý, tak jo, tak se mějte a ahoj!